Nice. Tohle je válka. Beautiful point. Beautiful point. Na zdar. Není možný. What? To je pálka nebo raketa? What? Speak English, please. To mě už vážně nebaví. Out. To jsi měl zkrátit. To je protahovač. Dobrej. To bylo dělo.
Jo, to byl out, ale nechal, když to nevíš, tak to pust. Ale nevidí, nevidíš to, že? Já jsem to viděl, však jsem ti říkal, že to byl out. A já říkám, že to jde vidět? Jo. Matchball. Jo, tak to je pecka. Where is his racket? Tak Vojta Sikora se asi zbláznil. Yes. The maniac. Vojta Sikora napadl svoji raketu. Vole, tak hrej. Pravda se ukázala. Já se to neviděl úplně přesně jaký. What now? Já nevím kam. No tak grid point. Grid point neovolal by to vlastně jinu, ale... Víš, to jasný, že to teďka uhraješ, viď? Teďka uhraješ, teď bude. Neprotahuj to trápení. Neprotahuj to jeho trápení. Já jsem neviděl, prosím, že můžeš říct, ale... Ale běh na příjem, jo, laskavě. Better, but it was good match. Okay. And tomorrow? Look at my banana. Myslíš, proč Lenku? Hm? Proč to chceš slyšet? Jeď, vole. No počkej, proč to chceš slyšet? Chci slyšet ten trapas. Tak jestli proč Lenku, když musí vzít do šatnější. Jdeme zpátky zase. Já mám, jak to tady normálně. You're going back. Už ty už natáčíš? Hm? Počkej.
To nemůžeš takhle. Stopping. Mocnej stopping. Počkej, jaký stopping? Jeď, vole. That was a very good clay match. My shoe is probably broken. My opponent was very good. Pavel Čapka is very good player in the clay. Yeah, yeah. And I was today a little bit drunk, maybe. Mm-hmm. Maybe not, maybe I'm ill. That I don't know. And it was a very good match. Pavel Čapka is a very good player.